Tak, nahrávám video. Ahoj. Oh shit. Čest, počkej. Mám plný ruce práce. Jedem, hurej. Takže Kudma. Tak, tady Kudik. Nemáme moc kulí, musíme šetřit. Jo no. Tak jo. Teďka pojedeme někam, kde je prej tyjo docela jako velký žralok. A do prdele. Já si potřebuji vzít vapo. My jsme... Oh shit, slyšíme se? Jo. Už vím, kde jsme a my plujeme. Tam ulíš, vole. Yes, teďka jsem si šel pro vapo právě. Ty pluje za tím fialovým žralokem, nebo co to je? Jo, jako chci se podívat, co to se kraje, kámo. Hej, jako upřímně, graficky, kámo, mě z toho trochu bolí oči. Je to takové, kámo, kostičkované dost ty okraje, vole, všeho a... Tak je to zdarma metašitózní, takzvaný. Ale jestli tohle jednou, kámo, udělají fakt jakože v dobrém, vole, vydání třeba, že přes komp nebo tak kámo. Ještě jmenovku level 1 nad sebou, můžeme. Je tady Friendly Fire. Nevím, ale... Jak se schoval. Tak, tam vidím nějaký přístavisko. Počkej, co to je? To nemáme na mapě. Nebo máme? Jo, je to ono. Hele, počkej, ale tam na tom ostrově je nějaký diamant, kámo, na tom dalším. Ale tak to projdeme asi celé. Tohle je ono? Jo, a tady pole Jo, tak. Až za chvilku se připravě a zkusím najít nějakou fajnou tady k cestičku. Asi jo, asi to už můžeš stáhnout. Jo. Fakt, mě to trošku hodilo. Pohoda. Jo, můžu shodit kotvu, ne, ještě ne. Jo, počkej, nebo já to tady nebo no, jo, zhoď to doplavem. Jsme piráti, tyjo, na moři rození. Dobře, jsme off. Let's go. A jde se mordovat! Nic. A jde kámek. Tam toho je dost. Jako regulérně tohle je nejhorší grafika, co jsem hrál zatím. Je to strašné, kámo, to už možná i tu Phasma byla možná dobrá, vole, i oproti tomu. Zajímá mě, jestli odsaď uvidíme, počkej, jo, ne. Rare fish. Kámo, tak tady se chytají ryby, ne? Jo, takhle. Tak schválně, kámo. Já ale hlavně nevím, jakoby moc pořád tu mechaniku, kámo, toho rybaření. Nevím, jakoby nevím, jak přitáhnout, kámo. No, jak asi, vole. Kámo, já nevím, jo, už vím, počkej. Ne. Spustí střelbou? No. A musíš to jakoby nahodit a pustit střelbou. Fuck. Ale kámo. Jo, kámo, teď jsem nahodil jak pánko. Já, kámo, nevím, jestli je tu uzi podělanou mám nebo ne. Já zichr mám, já jsem ji zasek a teď si ji tahám pomalu. Jak ji přitahuješ? Ty se mi urvala, nebo se mi to zdáhnulo? No ne, mám takovou břenku, dívej se na to, kámo. Jak jsi to přitáhnul? Co děláš, ty kokot? Doufám, že tu není žralok, kámo. Ne. Tu nejde pořádně vylézt, to musím obejít celé. Kde jsi, Domin? Už běžím. Ty vole. Kámo, se mi zase oddělala ta ryba, tak děláš si prdel. No čím ty to přitahuješ, nebo jak se ti to povede přitáhnout? No grabneš ten naviják, vole, ne snad. No já jsem ho chytnul, ale mě to vůbec nic jak nenavíjí, vole. Držíš ho a navíjíš prostě. Ty ho máš na druhé. To jenom držíš? A to navíjí samo? Navíjíš. Jakože kroužíš s tím. Ale naopak.
Jako... není teplý ty tvoje prsteny, ale já to mám taky, no, tak nebudu se smát. Už navíš? Prostě tak jak s normálním punktem. Kámo, dívej se. No jako jo, ale mi to funguje jenom jakoby na odvíjení, ale ne na navíjení. No však ty točíš naopak bez tak, dívej se, kámo. Co? Jak to kurva děláš? Delfín. A je v truhle, šup. V truhle. Já už jsem se naučil i nahazovat, kámo. A teď čekám, zabere, tak... Kámo, to nefunguje vůbec. Dívej, kámo, dívej, co to mám, delfína, píče. What the fuck, kámo, mě to vůbec nefunguje. Jo, počkej. Nebo ne? Já nevím. Jak si já teďka přitáhnu tu udicu? Mně to nejde vytáhnout, vole, kurva. Počka, no. Kurva, koslivci, kámo. Sakra, počkej teďka, kámo. No, tak jo. Kokot, on má i flintu. Zmrt, vole. Tu jsou aj obyčovky hlavičky. Kámo, si přebiju, ne? Teď mě vylekali, hoši. A kde jsem dal prut, tady. Taková idylka, vole, ale kurva mi to furt nějak pořád nefunguje, kámo. Jak kdyby do protisměru hodinových hručiček. No takhle. Jo. No a já to udělám a dívej, kámo. Držíš furt. Jo, no jasné, ale... Aha? Tak seš kokot? Počkej, no mě to furt nějak buguje, kámo, zvláštně. Kam jsem to hodil, ty vole. A jak ti zabere ryba, tak zasekneš a taháš ji ven, vole. Jo. To je celý, vole. To se pak dá uvařit, nebo to prostě prodáme? Hej, no to musím doprodat. Kámo, to jsem hodil úplně do prdele. Pojď sem, kam jde ta ryba? Ty vole, mi utekla, no tak si dělá. Počkej, a nějaká malá fialová se tam chytla, tak to nežeru, kámo. To nebudu jíst, vole, to nebudu jíst, to je vole nějaký humáč. Ale stoupají nám XPčka z toho. Nice. To je kratochvíle, zatím nejzabavnější věc je tady chytat ty ryby. Ne, zase mi utekla. Tak to běž do prdele. Kámo, já mám kraba. Já mám kraba. Já mám kraba. Co to máš, vole? To byl krab, kámo. Tak to mě pochčí, ale já už jsem se to naučil. Ne. Tak to je prdel. Ne, škoda, nic jsem nechytil. Ale ty máš podmíračky, kámo, máš krabíka, vole. A... No já mám úplný hovno. Ježiš, kam jsem to hodil? Tak, kámo, co to je za rybu? Můžu na to chytit jinou rybu? Zkus. Dobře, zatím žádní kostlivci. Ale ryb máme zatím docela dost. Nebo jakože sbírá se to, ale je to dobré. Tak kámo, to mě baví, vole. Rybařeníčko, vole. Co to máme? Co to mám za podmíráky, kámo? To nebudu házet zpátky, vole, normálně, kámo. Počkej. Úplně do moře, kámo. To je svíňa, se mi uplavala. A hned se zase chytla, se mi to zdá. A to je jiná bez tak. Kámo, co to je? Hej, za potvory, kámo, dívej na to. Malička, já mám tu samou velkou, vole. Co to sakra je? Blbá ryba. Počkej, tak vole. Schválně. Kámo, jo, fiši za... Už to mám ryby za 83, kámo. Nejzek třip. Tuc. Ale víš, jak poznám, kolik mám života? Jo, kámo, tak to je macek. Tak to je macík, dívej na něho. Ale to jsou ty rare ryby, nebo co, vole? Jako jak vypadá obyčejná ryba, jestli to... Hej, tak to vůbec netuším, kámo. Ale jako asi to bude možná tím, že je rare, jakože je, vole, velká třeba. Počkej, já se podívám na mapu.
A asi jebat. Nic, jdem dál, prozkoumat ten ostrov, tam je potom nějaký diamant. Nevím, jestli teďka vidíš na tu mapu, co tu mám. No, vidím mapu, ale nevidím věci na ní. Jo, aha, jasně. Ty to nějak zoomuješ? Jo, druhou rukou normálně, jak když grabuješ, tak si to přitáhni, nebo jak by odtáhni. Jo. Ty vole, tu se blíží loď, kámo. Nějací typci? Kde? Počkej, ale to není jako, že tam z toho směru. A to je jako, vole, k nám? No to jsou, kámo, normálně jako, že... Jo, ono tam jde vzadu vidět, kámo. Kámo, to fakt jede, ale ta loď. To je, myslím, NPC. Jdem tam? Kámo, ta je velká, vole, jdem ji udělat. Jdem tam? Tak pojď, jdem. Kámo, do prdele. Já to můžu vrdat. Zvedáme kotve do prdele, jak se leze nahoru. Jedem. Kámo, do prdele. Kámo, tam je, dobré. Plachty. Teď ji mám dole, vole, jeď už hlavně. Aha, tak kotvu, vole, ty dobyle. Kotvu jsem měl zvednout, vole. Jedem. Počkej, tady. Počkej, mám nabito. Teďka natáčej, kámo, vole. Připrav se, že do ní narazíme a ty přeskočíš na ní, kámo. Já jim hrozím, vole. Já zkusím najet co nejblíž, kámo, k tomu. Co nejblíž k jejich, vole. Srovnáme rychlost, vole. Kámo, jak, kámo? Třeba 40 na... Jo, kámo, já se začínám bát, vole. Já nevím, kámo, jestli tam chci. Kámo, ti Ty vypadá. vole. A je to NPC 100 pro? Jo, kámo. A vidíš, že ty pičo, kámo, to bylo těsně, vole. Jed za ně, půj za ně. Ježiš to, ty vole, hoří ti to, jak to uhasí? do prdele, co? Kýbl, kámo. Sparte, svině. Jo, to fakt funguje, kýbl, ne. Rychle na tu jejich loď. Plavej. A já si vole, jako plavej, vole, ty kokote, mi to neplavé, vole. Já je stínu. Ne, ty seš na loci, vole. Já se to seru. Zatal jsem žraloka. Ježiši, já jsem to zase sebral tu. Ne, stůj. V píči, to samé. Píči, kurva. Negře, seš tam. Jo, jedu pro tebe. Jak ses dostal na tu loď? Kámo, za to boční šedé mádlo, kde seš, vole? Tady. Co čekáš na loci tam, vole? To už je třetí žralok, kterého jsem sundal. Pojď, kámo. Počkej, je tvou svojí. To nemá cenu. Jo, jsem na ní. Kámo. To vole, do prdele. Kde máš ten vor, vole, jak ho přivoláme teď? Nemáme. Počkej, jenom dej mi chvilku. Do prdele, vole. Super, jsem, vole, bez.
kámo, jak já si do toho mám sednout, jo, počkej. Kámo, mi to stůj, vole. Kámo, žralok. Pojď, pojď. Co to do prdele, kámo? Co je tady k tohle? Proč se sebral, ty vole? Já jsem nevěděl, co je to madlo. To je debil. No píči. Oh shit. Stojím na žralku. Stál jsem na žralku. Isaac cip. To žlutý madlo je na zbalení právě. Oh, fuck. Dobré. Už se ho nebudu dotýkat. Teď se ale vole vyvrátil. Tak jo, ty vole. To jsme docela teďka v prdeli. Jak by se vůbec dostaneme někde zpátky, jakože kde jsme... Tam je nějaký portál. Ty vole, vůbec nevím, kámo, co má dělat. Kámo, jakože tam je uprostřed mapy takový ten portál. Já věřím tomu, že to bude jako nějaká cesta do hajzlu zpátky na mainu. Jako máme něco narobeného. No a ty nemáš v trůle loď? Nebo tu kocápku? No mám tu tvojí, vole. Fuck. Ale teď jsme nic nemačkali, kámo. Jako ne, no. Možná žralok. Vyhazuješ nebo mám vyhodit? No dobré, a tak já vyhodím třeba, jo, ale to vůbec neřeší naši situaci. Do hajzlu, kámo, ti žraloci tu jsou fakt jako na hovno. Do prdele! Ty máš štěstí, kámo, nabíte, jo. Kámo, tam ta loď vzadu? Ta loď se vrací, ti říkám. A ty kámo, tady? Tu jsou nějaké moc velké vlny, ale... Kámo, já nechci být s tebou, vole, bez triček na malý lodi, vole. Tak... Kámo, houpe to jak svíň, vole. Ty vole. A počkej, když zmačneš to menu, Abaddon Voyage, co to je? Kámo, co jsi dělal? Já nevím, kámo, proč to jde tak rychle. Co je to Abaddon Voyage? Opustit. Kámo, že nechci nic říkat. Dude, pojď za mnou, vole. Kámo, ty vlny, vole. Do prdele. Přišli jsme od Domína. Kurva. Mě to táhne na tu loděj. Domín, to jsou moc velký vlny, vole. Vole, proč? Proč se to stalo, vole? To jsou, kde seš? To jsou moc velký vlny tady, vole. Já se tu bojím. Domín! Oh, fuck. To není dobrý. Domín? Kde jsi tu vzal, vole? Já jsem chcípnul. Ty se šulím, vole, hej, to jsou moc velký vlny, kámo. Jo, musíme jít do hajzlu, počkej. Ale tak nebudeme veslovat, ne, vole. Tak nebudeme... Tady... A co je to Abaddon Voyage? Počkej. Proč jsem za zvenku? Bo jsi divnej, když dáš menu, tak tam to je, vole. Jak jsme my, jakoby? Menu? Server? No, server. Vpravo. Abandon Voyage. Nevím, mám to zkusit? Přidal jsi mi do přátel? Přijdeš si mi do přátel, už mi sereš. Já už jsem si tě přidal. Na to nevidím teďka. Do prdele, kde seš? Domín, ty jsi, vole, problémovej, vole. Hej, tak já nemůžu za to, že máš na hovno, kámo, jachtu. Žralok. Co to, kam to? Kámo, co to bylo teď, vole? Dobrý. Ty okay. Vole. Tak já dám ten... Co to tam svítí, kámo? To chci vidět. Tam je jaká hlava, vole, nebo něco. Viděl jsi to? Yes.
Kurva, to je šichta, vole. Spocený čurák. Domin, máš to, vole, ty už musíš být na tom, vole. Co když to byla Fata Morgana, vole? V moři? To je, vole, jedno, tady si hajzlu, vole. Hele, tam je pevnina, kousek dopředu ještě. No, jeho vzkaz v lahvi. Kurva, neber tu pistoli, furt. No, není to, utopila se flaška. Tak a je to, ale jsem to vyřešil, kurva, jedno provždy. A přišel jsem všechny věci, kurva, kurva. Ty vole, no ne, jsem mohl kupovat už píčoviny. Oh, fuck. To nemám takový prachy vůbec. Kde kupujou špíňáci? Tady ne. Ty píčo, to je hodně teplý, vole. Tu je samý, vole, pro lovkaře, vole. Oh, fuck. Aha, vole, tak to si tu věci, co si koupím, můžu měnit. Tu je všechno za prachy, co nemáme. Co vole, ty modrý nemám, já mám zlatý a jo, to je health, aha. Takže můžu dál pro Domina. Fuck, ho najdu. Oh, fuck, nenajdu. Doslova to není loď, vole. Daily challenge. Odměna, vole, ukaž. Kamo, daily reward, pojď. Jeď, pojď zlato, hej, Sparta, pade. Wow, 20, vole. Ještě. No. Už no. No. Ne, to jsem našel. To jsem kurva našel. Fuck, mohl jsem mít 100 peněz, vole. Jendo? Domin taky zdal Ebedon? Jo. Ale přišel jsem všechny věci, kámo, o všechny věci. To píče, kurva. A já si říkám, kde je Jenda a říkám, bez tak určitě dal ten Abandon. Pojď, tady jsou točky, pojď. Počkej, dívej, tady. Dej si. Vem si zdarma tu loď, To jo, ale pojď si hodit točku, pojď. Jak jako točku? Hovno. Jo, já už mám 20 peněz, vole, kámo. Pojď, pane. Jo, 20 se plně žebrák, vole. A dívej, ty svícny, pamatuješ, jak jsme našli? Jo, do píče. Daily challenge, kámo, ti říkám, vole. A měli bychom, hej, kámo, my jsme dohromady měli tak 2 svícny, dívej se, hej. Jak jsi to rozjel, ty vole? Co? Buď free. To je celou dobu právě. Pain, ty vole, píčovinu, kaš. Si můžeš, vole, vybrat úplně, kámo. Hovno. To je za peníze, vole. Kámo, to je za peníze. Za 100, ale já mám 2,5, že? No počkej, ne, si říkaj, ne, tak dej zadarmo, nekupuj si tam. Speedy sales? No to spíš, že si tady koupím standard hůl. Ne. No, ale ty o ní přijdeš, chápeš to? Jo, tak to spíš. Side facing. Kámo.
Tak pojď na mou loď. Fuck. Do prdele. To si děláš, prdele. Kámo. Jak se tam leze, vole. Jo. Do hajzlu, kámo. To je, vole, Jirkru. A kolik to stálo, vole, ta sranda? 6 kil? Ne. No. Ale počkej. Ne, čekej, tu není to dělo, co jsem tu chtěl. Ser na dělo, vole. Stejně jsme Fakt? Jo, stejně jsme Jako asi jo. Tak jo, tak počkej, kam pojedem? Asi do portálu, že? Kámo, Počkej, musím... to pojede asi jinak. Na můstek, kámo. To pojede asi jinak, vole. To je víče skvělá plachta, skvělá. Tak, hej. Kámo, kámo. Co je, vole? Neříkej mi, že půjde vylez nahoru. Ne, vole, to ne... Co to děláš? Ne, tam jde nahoru. Jo, jde to. Počkej, ale kdo řídí? Řídíš? Já řídím. Dobré. Dobrý, kámo. No tak, pojď, holka, pojď. Hej, myslíš, že tam fakt se dá úplně nahoru, vole? Jo, musí. Ne, to zrovna načetlo. Drž se. Ne, ty se Kámo, to zrovna načetlo. Tak pojď, vole. Čím ses to polil? Domín? Kurva. Ty vole, to není zrovna loď pro jednoho. Co to udělal? Ty vole, nevím, kde to mám jít zpátky. Kurva. Ty vole. To je v hajzlu. No, tak to mění situaci trošku. Ty vole. Fuck. Domín. Jseš tu? Ty vole, co jsi dělal? Mě to nějak, vole, vyplo, ale to jsem ani nic, jakoby, nemačkal, nebo tak. Kam? Ale mám překvapení. Ne. Bože, vole. Proč chodíš jako italský tanečník, vole? Já jsem, jako ty taky. No, check this. Jako, je to stejné, ale Kamo, je tam přídavek. Jestli nás to zase kýkne, tak tě prcám, vole. Kámo. Jak se s tím, vole... Ty píčo, no. No a počkej, jak to zapalíme, vole. Počkej. Ne. No, prostě střelíš. Dobré, jak cip. Mě to asi možná vyhodilo kvůli toho, jak jsem na to lezl nebo něco, ale nevím. To asi není, vole, na to, abys tam lezl, podle mě. Asi ne, no. Ale chtěl jsem to testnout. Tak jedem rychle, kámo, než musíme do roboty. Kolik je vůbec? 8. Aha, tak to je dobré, kámo, let's go. Jedeme s větrem o závod. Takhle teď jsem, vole, mimo mísu trošku zase. Zmizela ti ta loď? Když jsi byl sám, Vybouchla, jako jak jsem tam... Vybouchla, já jsem to otočil zpátky a ona po chvíli vybouchla. Jo, bo já jsem dal scrap, já jsem nevěděl, co se děje. Tyhle vlezem se s tím, jo, vlastně vlezem, že? To nejde moc rychle teda. No, nevím, není vítr asi. Jo, vlastně jo. Až tady začíná být trochu. Kámo, ale to je dobrá kocápka. Počkej,
ty z toho můžeš nabírat tu vodu? To jdu zkusit, jo? Hovno, no tím se dá i hasit ty požáry. Jo, fakt, tak to je dobrý vědět. A tohle to vypadá, jak kdyby jsme jeli na konec světa, kámo. O, co to tam je? Hnedka před náma? Nevím. Ostrov. Mini ostrov, kámo. Chcem se podívat na mini ostrov? Mi to jednou klidně. Fuck. Kámo, tak tohle je super loď. Jo, máme nějaký loot, počkej, zhodím kotvu. Teďka. Ui. Je tu nějaký vidlák. Hej, kostlivec. To je svině. Tak co tam máš? Ej, mám tady nějaký pohár. Další. Penízek. A to vypadá, že je všechno. Penízek a 2 poháry mám. Já. Tak jo. Asi můžem dál. Chceš kormidlovat? Je mi to jedno. A kam jdem, je to jedno? Jo. Na nějaký ostrůvek, něco poblíž. Počkej, z toho jsme připluli, nepřipluli, silce na pravoboku. Pravobok. No, nepřipluli. My jsme se tady objevili uprostředka, víceméně. Jo. Tak plachtu si spustit. Spouštím ji nebo ne? Ne, teď ji zvedáš, vole. Dolů se Aha. spouští. Já to moc nevidím odsaď. Jo, aha, už ji vidím. Dobře. Ty vole, co to tam září, vidíš to tam vzadu? Kde? Tam přesně jak jedeš. Tak tam nalevo od toho ostrova je taková jak koule, kámo, zářící. Nic nevidím. Na levé straně, jedna levo od toho ostrova před náma. Jakože úplně hodně doleva? Tak no, po levé jeho straně, tak, v klidu, yes. A přistaneme někde tady jak je, no, za tím mini ostrůvkem a tím velkým, mezi tím mini ostrůvkem a velkým ostrovem bych někde pak přistal. Je tam nějaká něco tam je vzadu, kámo, počkej. Já vidím vlevo od nás asi velký, co to je. No něco tam bliká, kámo, a svítí a je tam taková zářivá koule vzadu. Trochu doprava. Ještě doprava. V klidu, já tam musím nějak rozumět na jedno. Dobré. Ty už to stahuj pomalu. Dobré, kotvu. Nice. Krása. Tam je úplně nějaký brutal portál. Něco zajímavého?
Zatím nic. Slyšel jsem kostlivce a jo, je tu. Seš tu? Seš tu. Jo. Našel jsi něco zajímavého? Hej, já furt vidím ten nějaký brutální kámo science fiction, vole, v dálce. Chcem se tam podívat? No a nevím, asi jo. Okay, let's go. Nevidíš to odsaď za naší lodí teďka? Počkej, tak to odpíchnem. Jo, tamhle. No. No tak jeď. Jo, teď to jede rychle, ne? Tak, po hodině plujeme. Blasteč! Tu je zeď, aha. To kurva vůbec, když tu je zeď, kde to kurva? Tak kámo, já jsem nejvíc už úplně na druhé straně, než jsem myslel. Kámo, tak to je nějaké hodně psycho. To bude nějaký shit. Nějaký portálek bez tak. Jdeme do něj. Jestli nás to nehodí zpátky, vole. Kámo. Ale tak aspoň máme minimálně nějaký loot. Tak schválně. Kámo, to je nějaký dungeon, vole. Hovno! Kdy to je ono, vole. A Nice, jak to vypadalo na mapě, nevíš? Já myslím, že to byl ten modrý kruh. A teď mi řekni, kde se to dá, vole, střelit. To tu někde bylo. No, kámo, taky máš Tady teďka jsem. buknutý pasek? Ne, Ne. dobré. Kámo, tolik peněz tady. Jo, sel, hele, Adek. Sel Ty Thrasher. vole. Jo, A zmačknout se Lukáš Bacha. pojď. 42 gold a nějaké XP jinde. Tak schválně.
26 expů, jupí. Já jsem tam nějaké ryby pochytal, ale tady to je, vole, málo zlatý důl. No dobré, no, tak jsem, vole, Počkej, viděl, to je store your stuff. Aha, tady máme i storage, kámo. Kde? Aha. Tadyk, storage nějaký. Ty, já nepřišel jsem na to, na co je tohle? A co máš, vole, nic nevidím. Jo, aha. Je to v druhé zleva ze zhora, nahoře. Jo, Druhé zleva víš, nahoře. co to bude? To bude na piva třeba. Tak, Kámo, ne. jo. Podle Tak to mě- by bylo husté. Tak to by bylo hodně husté. Jdeme nakupovat. Oh. Fuck. Jak vypadám? No, jak italský tanečník, vole. Nemáš nic na sobě. A tam nekupuješ za ty normální prachy, ne? Ne, ale je tady jakoby... Jsou tady nějaké věcičky. Za ty zlaté lepky, kde nakupuješ. Ze zlaté lepky. To budeme tady asi. Počkej tady. Bejska. A teď to stojí 100 peněz. A když dáme. A když dáme. Speed sale, to. 2200 pade. Jendo, kde jsi? Tady. Dude, podívej se na mě. Kde jsi to sebral? Já mám opici, kámo. Co to stálo, vole? Nic, to tam mám zdarma, to tam je normálně v šatníku, kámo, si to můžeš vzít. Ty vole. Tady nahoře jsou pets, nahoře jsou pets a můžeš tam mít, myslím, vlevo, ten řádek, myslím. A můžeš tam mít, kámo, opičku. Kámo, nenašel jsi někde? No, musíš přímo ty pets zmáčknout. Jo, A tady Brown mám Monkey. brown monkey. Jo, Jsi nějak potvrzený, nebo kámo. už tam je? Ne, už ji máš, dívej, tady máš zrcadlo. No já vím, ale si zůstane, jak odejdu. Jo, já jsem teďka s tím normálně odešel od toho. Tu si konfiguruješ lodě, ta tvoje stála 500 pade, kámo. Fakt? Ty vole. Jo, to já si radši koupím s Darmikovou. Dívej, co mám za 100 pade. Počkej. Kámo, kam jsem to hodil? Nice. Zesílený hůl, větší rychlost a kanon. A jenom 100 pade to stálo. Dobré, jak cip. Tak co, naloďujeme se a jdem na další výpravu? Jo. Dobré. Tak, je to tvoje loď, tak můžeš klidně kormidlovač. Dobré. Tak jo. Do hajzlu, blbá kotva.
Tak jo. Krása. Ona se dobře řídí z jednoho místa, to je prostě loď pro jednoho. Jo, přímo. Jar! Ale nějaké náboje bych si mohl koupit. A ten kompas, který nefunguje na té zbraně, je taky pěkně na hovno. Kámo, nechápu to. Nechápu, na co to tam je, vole, kámo. No, Nevadí. zatím jsme nepotkali žádné lidi, ale. No, tak to máme jakoby server jenom pro nás dva. Aha. Aha, všiml jsi skámo té lodi, co tam je zapíchnuta na tom ostrově nahoře? No tak to vůbec. Prostě. Let's go! Šel by to ty piva. No já mám víno, jsem ho vypil. No. Co je tohle? Joha. Ne! Ne! Ty vole. To je ocas. To je něco usnout. Dobře. Pojedeme do Domina asi.